Zasedání fakultního senátu kvůli odvolání děkana Miroslava Ševčíka svolal rektor Vysoké školy ekonomické Petr Dvořák. Kvůli nespokojenosti s děkanovým vystupováním, včetně účasti na sobotní protivládní demonstraci, vyzval rektor Ševčíka už v pondělí k rezignaci. Ševčík ale tvrdí, že proto není důvod a odmítl, že by poškozovala dobré jméno VŠE, jak tvrdí jeho kritici. K celé situaci se vyjádřil i ministr školství Vladimír Balaš. Děkan Ševčík představuje pro Vysokou školu ekonomickou reputační problém a domnívám se, že jeho setrvání ve funkci je s ohledem na opakované excesy neudržitelné. Ministr školství nemá žádné právní nástroje na jeho odvolání. Případem porušování etického kodexu Vysoké školy ekonomické z jeho strany se zabývají příslušné orgány školy. Studenti Vysoké školy ekonomické protestovali za odstoupení děkana Miroslava Ševčíka. Před budovou školy se jich sešly stovky. Studenti chtěli protestem děkana vyzvat k rezignaci, případně apelovat na akademický senát fakulty, aby ho odvolal. Akci před školou se snažili přehlušit Ševčíkovi příznivci, a to přehráváním diskohudby. Já jsem tady, protože jsem sledovala ten incident u Národního muzea, sledovala jsem to z videí. A viděla jsem tam skutečně zásah policie, kdy na příkaz zřejmě velitele zásahu policisti, ty obrnění, šli mlátit občany, kteří tam teda pokřikovali. Pak jsem viděla video, kdy teda pan docent Ševčík se šel zastat zmláceného muže, muže, který byl bezdůvodně zmlácen. No, prišli sme vyjadriť vlastne náš nesúhlas s doterajšími krokmi a správaním pána docenta Ševčíka, ktorý je dekanom Národohospodárskej fakulty. Chceme povedať, že to problémové správanie je už dlhodobejšie. Neprišlo to iba týmto jeho správaním na poslednej protivládnej demonstrácii, ale tie kroky, ktoré robí na fakulte a ako vedie fakultu, s nimi nesúhlasíme a tu sme to prišli ukázať. Loni byl na tom Václaváku, na těch Dezolátech s Vrábelem. Teďkon tam byl, sice tvrdí, že on šel náhodou kolem. Tak sorry, takhle jsme se vymlouvali jako malí děti, jo.